Zase vítám vás tady u hry Manolords. A teď se podíváme, co je tady novýho. Uh, největší změna tady je v Dani. Dani je až od pátého roku. Uh, takže já v podstatě všechny prachy, co jsem našetřil za těch sedm hodin, tak jsem oni prostě přišel. Jo, protože uh, mám samozřejmě si špatně udělanou ekonomiku, takže jsem o to přišel, takže teďka je minus 50, ale vzhledem tomu, že tady ten nový peč je, tak jsem na nule a až v pátém roce se to bude zvyšovat a každý následující rok se to bude zvyšovat. Jo, řekneme si, řekneme si teda ty úpravy, co tady jsou. První, jak si tady tomu peči dostat, je, že vlastně otevřete Steam, kliknete pravým tlačítkem na Modern Lords ve vaší knihovně, vyberete vlastnosti, přejdete na kartu Beta, zadáte heslo Very Nice Basket, já vám to potom napíšu v popisku a z rozbalivacího seznamu dáte účast v betě a vyberete prelíz. Počkejte, až se aktualizuje, tak a hru spustíte, pokud se nic nestane, restartujete a mělo by to jít. Takže, ten patch není velký, ale přidává nám 6 jednotek demo, demo, demo obrany, i když už máte družinu či žoldáky, v plánu v budoucnu jsou nějaký další jako by co se týče těch jednotek. Uh, ovce, uh, Tartarus Kast, nebo Tartarus, uh, ten Arkad uh, Bull nám tvrdil, že ovce uh, z jedné ovce se rozmnožovaly a že jich bylo jakože hodně. Nevím, kde tu informaci vzal. Uh, já ty ovce všechny mám koupený, Měl jsem tady jednu ovci, měl jsem ji tady v podstatě od samého počátku té hry. A byla pořád jenom jedna ovce. Jo, bohužel, uh, nevím, jestli se jim nepřeřek, netuším, ale mně se žádné ovce nerozmnožovaly. Samozřejmě, tady jsou jiný bugy, o těch si můžeme říct uh, v dalších jako, videích. A jeden bug mě tady rozčiluje, a to jsou pořád ten dobytek, který vidíte, že já tady mám uh, tři volky, krávy uh, a v podstatě fungují jenom dva. Jo, tady vidíte, že mám Albrechta a Hance. Albrecht uh, stále čeká, nevím, jestli je mrtvej, může to být bůk, že je mrtvej. A proto jsem postavil druhou stáj. Jenže tady mám Tomase, tady mám koně. A žádnou krávu tam nemám. Když se podíváte, tak tady mám jednu, druhou, třetí krávu. Jo? Ale z nějakého nepochopitelného důvodu prostě fungují jenom dvě. Musel jsem se teda dokoupit. Tak to jen tak jako v rychlosti. A co se týče dalších pečů, ta, dalších od toho peče, co, co, se týká těch úprav, je, že co se týče pole, tak to bude teďka těžší, mnohem těžší. Jo, nevím teda z jakého důvodu, jaký jsi z důvodu toho, že si vývojář myslel, že dostáváme mnoha pšenice, ječmene a podobně. Každopádně to bude dost oseganý. A to až o 30%, ale tomu se postupně dostaneme. Tak, půjdeme teďka krok po kroku, ať tady nepřeskakuju. Máte teďka, nově tady jsou jakoby i trhy, že můžete si rozhodnout, co na ty trhy dát, co ne. A to, je, to máte tady, jo. Vy to zapnete, vypnete a pokud máte malý trh jako já, takže se vám to hodí, takže se tam, takže pokud máte dost kurdíků, tak tam nebudete mít čtyři stánky, ale ty tam mít třeba jenom dva, jo. Já tady teda mám stánek s oblečením, tady jsem si udělal ještě takový midi pěti trh, jo. Tady další buk je, nevím si teda s tím, že to je strmý, ale tady těch třech domků se často stává, že se nedostává vůbec palivo, přitom tady mám dřevářskou chýši, jak vidíte, dřeva mám prvná palivu, že dříví mám požehnaně, jo. A vy jste to můžete Takovýhle věci vám tu hru strašně je znepříjemní a vy pak tápete a tápete. Mám to začít rád znovu, nemám to začít rád znovu. Tak, co se týče dalšího, dalších úprav je, tak si můžete nastavit uh, tady truhláství, dáte uh, obecný a kolik dost, bude dostávat prken, jo? to znamená, že prý se stávalo, že pokud to, že když to nebylo nastavený, ten, ta možnost tady nebyla, ta rezerva na stavbu. Jo? Takže vám to prý dohodli, když ta vydělá bylo pořád třeba jenom štíty, šípy. Já teda nevím, mě to vyrábí pořád tak, jako jak jsem si tak nějak zvolil. Jo? Vyrábí mi to jak luky, tak malý štíty, velký, jak já si zvolím, tak nářadí, nevím. Jo? další buk, který se asi dělal některým lidem, nevím. Jo? Tak, další úprava, co, ta, co, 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 co se týče je... tak je, o, že o těch ovcích jsme si jako říkali, ale teďka to bude, že budete mít jednu za deset dní. Uh, sorry, nevím, já ty ovce tam mám, uh, teďka ty, tu stádo, teďka tam mám nově asi půl roku a samozřejmě teďka ten peč uh, novej, To znamená, že by mi to mělo jako znepříjemnit a ten rozvoj těch ovcí nebo ta plodnost ovcí by měla být menší, nevím. Koupil jsem si tolik, mám těch šest ovcí, mám jich pořád šest. Měl jsem jednu, nevím, asi na mě to nefunguje, ten peč. Ve mohou navídat vodu pouze studny, která nejbližší, takže už nebudou lítat na, druhou stranu. Já tam mám tři studny. Pokud bude požád, tak samozřejmě budou využívat veškerý studen. Výnos se nikdy nezvýší nad 100% růstu, protože pro hráče nebylo intuitivní, že výnos se stále může zvyšovat o víc než 100%, což bylo původně navrženo pro uh, plodiny, Já nevím teďka jaký, tady jsou ozimé plodiny, jo, vím si to správně. Uh, I když plodnost dosáhne 0%, měla by být možnost mít malý kousek výnosu, Zvýšení maximální výnosu na rostlinu ze 2 na 4%. Politika loviště stále snižuje na, na, polovinu. Míra výnosu rostlin snížena na polovinu, to znamená prostě, že vám to bude vynášet víc. A zase Argard zase říkal, že uh, sice se jakoby sníží uh, to množství, ale zase se to zvýší. Já teďka úplně nevím, co přesně říkal, už to moc nepamatuju, ale uh, tady to je jako prazvláštní, uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. Toto je pokračuje by pokus vynutit si brzkou pouze v nouzovém režimu. Limit milice je nyní 6, by se ohledu na to, zda hráč má, to už jsme si říkali, nebo nemá. Zdvojnásobil se účinek regenerace plodnosti na polích a plodnosti ležících hladem a zhnojení. Zpomalil se veškerý růst rostlin přibližně o 30%. Důvodem pomalejších rostlin bylo to, aby ozimá plodina, Dávala, dávala smysl. Důvodem pro pomalejší pěstování zeleniny je to, že byla prostě Já nevím, já mám asi, asi nějakou špatnou hru, protože já tady tu mrkev, je pravda, že tu mrkev tady mám jednu. Teďka druhou, třetí. Tady ty mám tady novější. Tak upřímně, já těch mrkev, mrkví, teda, pardon. Jak vidíte, mám nula. Jo, nevím, buk nějaký, opět. Kurníků slepic, tady mám. Kolik? Myslím, že 3, 3, 3, nevím, teďka 3. A uh, vidíte tady vajíčka, mám pořád 0 vajíček, jo. Co se týče toho medu, to nevím, jestli taky je nějaký bug, Snažil jsem se již tady mít třeba 2, 3, a vlastně mám tady v podstatě jenom jednoho. Jo, prostě nevím, jo, až se to opraví, bude to super, protože takhle mě to drásá nervy, jo, že to lidem to funguje, mně to nefunguje a to, co jim nefunguje, mně funguje, jo, prostě nechápete. Jo. Tak další věc, co tam je, pardon, já tady musím vlastně přepínat, z... jak jim muselo fungovat, že jo. Tak, z ze hry na, na lištu. Tak, co tady máme dál? Zpomalil se rychlost trů stromů, to znamená, že budete, moc, budete muset dát víc o, těch sasečů, než to bylo doposovat, a o 30% je docela dost. Údajně rostly rychle, to nedokážu říct, protože já jsem je tam vůbec neměl. Jo. O, pak se zvýšily sípky, jo, to znamená z 3 na 6, tedy sípka když teda dáte, když dáte vylepšenou, jo. Jo, tady jsem měl z 3 na 6, jo. Ale jenom tady ta sípka, o, ta normální sípka, ta nevím teda, protože tam jsem měl normální pocit na 6 nebo na 5. Tak nechtěl bych nechtěl, chtěl bych to úplně moc kecat. A se mluvám to zívání, nevím, prostě jsem vyspalý a zase zívám. Když mluvím, zívám, to je neskutečný. Zvýšila se do střelu kostřelců, a i jejich poškození pro to je jako dobrý, já nevím, má moje armáda je zatím o jedné družině a pár jakoby týpků, který šli a docela to bylo v pohodě, až mi posekali tu družinu, byl mi jeden. Náklady na otevření nových obchodních byly převedeny zpět na lineární škalování, což je teda super, protože předtím to byla ta masakra. Zvýšila se nosnost v pěší obchodní stanice pracovníků od, od jední do pěti. To znamená, že dřív nosili jednu věc v košíku a teď jich bude nosit pět, což je super, protože co si budeme povídat. I reálně to tak je. Od té jsme si říkali, že bude až po pěti letech. Nejdřív jako bude za jeden zlatáček, pak za dva, po deseti a po patnácti za tři. To znamená, že když já tady mám logické věci, když já tady mám, kolik tady mám občanů, deva, v podstatě už 100, tak první rok budu platit daň 100, pak budu platit 200 a potom budu platit 300. Jenže problém je to, že už ze začátku jsem platil jako mourovaté a už jsem věděl, že to je velký špatný. No nevadí, přišel jsem o všechny prachy, tak teď se můžu úspěšně sebe našetřit. Tak, co tady máme dál? Dál tady máme, to jsme si říkali, Jo, že jo, ty sípky budou teda jako jakože ta základní pro tři a ta vylepšená pro šest na druhém levelu. Uh, pak tady byly nějaké drobné úpravy, odstraněna uh, optimalizace, kdy pouze každá n rostlina ovlivnila hodnoty plodnosti, protože to vedlo k příliš velkému počtu chyb při zobrazování hodnot plodnosti. Jo, teď jo, možná se bavíme o tom, že tady už vidíte, kolik jako my to. Jo, a já to tady nemám. počkat mrknem tady. Jo, tady, takže nevím, mi přišlo, přišlo, že tam mám i předtím, jo. Výnos 2, což je teda jako zvláštní, protože ono si ty hodnoty dost často měnily. Já jsem měl třeba příklad třeba 170, jo, že, sklidím, a ve výsledku, jako vidíte, ještě se jo. Nevím. Jo, jsou věci prostě mezi nevím a zemí, teda mezi vývoja to prčic Já nevím, že tam bude stále na skladku jeden jo, tým, když ho tam nechci teďka. Tak. Další, co tam je, mm, mm, co se týče jakoby, pro barvo tak je tady nějaký úpravy, přesnější předpověď výnosu plodin, nějaký chybějící popisky přidány. Nyní můžete nastavit obchodní pravidlo pro pokročilé obchody i bez vytvoření obchodní cesty. Přepracování systém stavebních rezerv, aby také umožnil rezervaci jiných druhů zboží, například rezervaci prkna, a to jsme si ukazovali. Bylo by dobré, kdyby někdo vymyslel vymazávání těch cest, jo, to znamená tady těch cest, cestiček, Jo, protože nemyslím, že je to teda opraveno. Tady máte, kliknete levým a chcete to smazat. Dobrý, tak teď to funguje. Dobrý, je to asi nejspíš. Tak to nejspíš opravili, super. Tak to nejspíš opravili, protože předtím. Nebo možná na tady ty dlouhé trasy, protože já jsem to tady jako promazával. Jak vidíte, nemyslím, že to zase klej. Jo, přepravu je to zaseklé. Jo, přepravuje, dobrý. Jo. To si pak vysvětlíme. Protože jsou tady takhle zvláštní ty cestičky. O, moje vesnička je taková jako, nechci jak říct to slovo, Roztahaná. slušně řečeno. A taky jsem si, ano, postavil jsem si kovárny asi tři, kolikrát se mi stane, že i když přes to, kolik je tady málo budov, se mi stane, že prostě těch budov postavím víc. Tak, co tady máme dál za úpravy? Toto, toto, toto. to, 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 to. to. O, opravená chyba při mazání budov, pokud existuje hledají ty překážky se ověřují například pro pronaštění hry. Jo, tam byl nějaký problém s tím, že když jste zbourali budovu, tak oni pořád jak retardi chodili kolem a kolem a prostě nic se nedělo a nic se nedělo. Takže opraveno, že, že zaměstnání, obchodníci jsou na obchodním místě, i když obchodní cesta byla pro obchodu, ještě nebyla otevřená. Opraveno, že farmáři se stěhují na přepravní úkoly brzy, i když je jich stále dost plodní ke sklizni. Opravený předpokládaný výnos se správně. Opraveno, že lidé se po sesednutí nerestitují. Nějaká rotace. Nějaký drobný opravy tady byla, očkat, já se na to podívám ještě. Jo, pak, že vesničany neřizovali stánky na tržišti, aby prodávali své produkty, jako je zeleně, pokud nejsou při Já nevím, mně to asi funguje, protože to, co, to, co já vyplodím, to oni mi tam prodávají. No. Opravený sípky. Což je opravené sípky, které kradou pivo z hospody, super. Vývozy dobytka, přerušování chovů No, co tady máme? A kosmetika nějaká drobná. No, ještě jsem chtěl zvíjet za, věc, že já jsem měl, bál jsem se trošku prvního boje. A tak jsem šel na ty lapky, když jsem jako, tady někde, tady mají, čeká rozkazy, takže tam jsem, jsem se dopížel. A ten boj byl takový, jako že já jsem se vracel, oni přepadli, vyhrál jsem to a měl jsem asi 500 tady těch nějakou grošáků, zlaťáků, to je úplně jedno, to asi každý řekne, mincí. A z nějakého nepochopitelného důvodu, já jsem tady v doby té dobytákářské stanici, je, tady měl obchod, jak vidíte, jo, pět ovcí, jedno je mě to tady není ikonka, tady chybí, pět ovcí, jo, měla by tady být, sakra, na to nemůžu kliknout, ovce, ovce, no vidíte, No zkrátka to jedno jehně by tady někde mělo být, asi budeme mezi nimi, netuším. A, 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 ty tři volky jsem si nekupoval, jednoho jsem si koup, nebo jako kupoval, ale nekupoval jsem si to tady, kupoval jsem si tady přes, přes, tu, přes tu stáj. Jo. A měl jsem to zapnutý, jo, měl jsem zapnutý jako dovoz. A jsem vám, měl jsem 300, 400, to, jsem něco utrácel, a během chvilky, během asi půl roku, mi to spadlo na 75. Nevím, jestli to ještě bude padat, jo, ale tak to, tak to, prostě bylo. Co se týče, tak prej chtějí uh, lidi vidět další vesnice v jiných těch regionech, což by bylo sakra super, že to chtějí jako drancovat. No, byla by dobrá ta diplomace se nějak domluvit, no že taky by mohli drancovat vás, že jo. A vzhledem tomu, že moje armáda je prostě... Hmm, maličká. Tak. Tak, tak, tak. By to dopadlo špatně. Jako samozřejmě mám 16, 16, 16. A družina, ano, mohl jsem mít, původně jsem jich mohl mít 5, pak díky tomu, že jsem si postavil to, tady, tady, tady tu strážní věž, tak jich se mohl mít 12, ale teď jak vidíte, jak jich můžu být 24, jo, těch 36, 36, 36, 36 zůstalo, Jo, tady když budu chtít vytvořit, nejmou žoldáky, tak vidíte, že stojí 45, jo. což teda je v pohodě. Jo, a nabízí vám to různý, to znamená, že když nemáte zrovna prachy a zrovna potřebujete armádu, tak to prostě padrali. Jo, tady nevím, jestli něco přibylo. Tady se podívám, jestli něco při, přibylo. Jo, tady to byla strašná chyba, co jsem si pořídil, jo, ale prostě... Najít dělat. Tak. No a to je v podstatě všechno. Omlouvám se, že to bylo jako na rychlo splácaný. No, ale snad vám to trošku přeslo no nějaký před.